Vítáme vás u pátečních novinek, jsme na konci týdne, ale ještě než se rozběhneme pryč z těch dřevěných dveří a budeme si užít víkend společně s vámi, tak pro vás máme souhrn samozřejmě. Není to nějak extra super mega hyper giga předspanej souhrn, ale jsou tam zajímavé věci, docela i důležité věci, incidenty, takový drama tady budeme řešit, takže to určitě sledujte pořádně, pečlivě, na konci se vás zeptáme, zda jste si dělali dobře poznámky a jestli jste splnili kvíz. Nebo nevím, ten možná nebude na konci tohohle z toho videa, ale to se to rozhodne v nadcházející hodince. Jdem na to. Začneme u test driveu, u hry Test Drive Unlimited Solar Crown, která odstartovala v prioritním přístupu a ten start se jí vůbec nepovedl. Vlastně to nebyl ani start v pravém smyslu, dalo by se říct, že červený světla zhasly a test drive stojí dál na startu. Nevěl. Nevěl pořádně, a nebo možná nevěl z boxu. Uvidíme, jak to bude, nebudu hledat další paralely a řeknu vám, že ve čtvrtek v 10 hodin dopoledne vyšla tato hra, Test Drive Unlimited Solar Crown. Zatím je ale k dispozici jenom pro ty, kteří sáhnou po nejdražší gold edici. Ta se třeba na Steamu prodává za 80 dolarů, je výrazně dražší než ta základní, protože Nikon vsadil nás spoplatněný prioritní, prioritní přístup. Součástí té gold edice samozřejmě není jenom ten prioritní přístup, ale nic si nenalhávejme. Je to jeden z hlavních důležitých taháků, pro který hráči po těch vyšších edicích sahají oficiálně. Pak hra vychází až za týden, konkrétně ve čtvrtek, 12. září. A ještě předtím dorazí 10. září Silver edice, aby se to nepletlo. Z toho jenom můžete sami vidět, že skutečně ten prioritní přístup je něco, co se dá monetizovat a s čím vydavatelé pracují. Na vydání Gold edice, láká nový launch trailer, ten vydali vývojáři v tu chvíli, v tu hodinu há chvíli. H. <laughs> no, to je stvě... to je předzvuk a... pondělního vidcastu. Přesně tak, aby nalákali hráče k té Gold edici a k té driveu obecně, ale rozhodně autoři neměli důvod slavit. Velice brzy se ukázalo, že tenhle ten slavný, krásný moment, který si určitě představovali, se pro ně změří, změní a dostane hodně hořkou pachu. Do Hongkongu se totiž dosud spousta hráčů nemůže dostat a to ani v tuhle chvíli. Po těch nepovedených testech jsem nejen já, ale i hráči, spousta lidí bylo zvědavých na tu plnou verzi. My jsme ko dostali teprve v pondělí, to je taky důležité zmínit. To já jsem se věnoval ještě jiný recenzi, ta už je venku, je to Astrobot. takže jsem se pokusil sám do závodu poprvé pustit v úterý, samozřejmě ještě předtím, než vyšla ta Gold Edice, ale servery samozřejmě už běžely pro novináře. Neúspěšně. Od té doby se o to vlastně marně znovu a znovu pokouším. Poslední tři dny se mi to v podstatě nedaří. Jedinou výjimkou byl náš čtvrteční stream a ani tady to moc jen to kusím, že To, co jsme tady hráli, bylo maximálně rozbitý. Ale to jsem v té hře aspoň byl, zatímco ostatní tři dny, tři večery, který jsem chtěl tomu věnovat doma, tak jsem sledoval se střídavejmu. Úspěchama jenom nahrávací nebo přihlašovací obrazovku. Ani jednou jsem se nedostal do té hry, měnila se jenom ta zpráva. Jednou platforma je nedostupná, vypršelo chyba připojení jste ve frontě, ta hlásila úplně nesmyslný čísla a následně zase chyba. Opravdu jsem do té hry ani nevstoupil, neviděl jsem ani úvodní animaci, což je opravdu hodně smutný. Doma mi to teda nefungovalo, jak jsem říkal, ale nejsem jediný kvůli serverům, prostě z toho Hongkongu pořádně zatím nikdo nic neviděl, ani po, tý, po, tom oficiálním vydání se to nezmínilo, nebyl to jenom problém v tom okně pro novináře, ta hra prostě nefunguje, nelze se do ní přihlásit, nejen mě, ale spoustě hráčů, prostě ten problém trvá, není to něco, co by třeba se změnilo včera ve večerních hodinách, přestože autoři se opakovaně snažili zjednat nějakou nápravu a zabíhali do nějakých Lehkých detailů, co přesně se snaží měnit, tak to zjevně stále nevedlo k úspěchu. Ostatně stačí se podívat na katastrofální ohlasy, stížnosti pod tweetem, kde autoři lákali na to oficiální vydání, ale i na ty pozdější tweety. Opakovaně chodila ta reakce na Steamu, taky velice drtivá kritika, zejména samozřejmě v recenzích. Zde někdo tady na to paralelně kouká. Předpokládám, že ani teď se v těch úplných minutách nic minutách, protože Já to kontroloval přesně i při psaní novinek. V minutách nic, prostě velký příspěvek byl 16 hodin dozadu, to znamená z našeho pohledu o půlnoci, ze čtvrtka na pátek, kde prostě výváři napsali ještě tak jako optimisticky, že už vidíme výrazný vylepšení, řešení prostě většiny problémů, ale že to ještě bude jako vylepšovat pak nic, ale pod tím jsou příspěvky, které říkají vůbec to nejde a teďka před čtyřma hodinama v pátek, to znamená v poledne. Další prostě uděláme nějaký server maintenance zase za pár minut, půl hodiny to bude a tenhle server maintenance prostě to všechno opraví a už to bude, už to bude super. Díky za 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 pochopení, ale vlastně žádná omluva, žádná nabídka prostě nějakých refundů, jo, nebo prostě aspoň hmm. nějakákoliv kompenzace, vysvětlení toho, co se stalo. Je to hodně lidí, nebo jenom prostě problémy ze se serveryma. No, vážný. k tomu se ještě dostaneme právě jasně. i k těm číslům o těch hodně lidech, jenom zmíním, že ten optimismus, který Zdeněk správně tady glosovali, se objevuje ze strany autorů nebo vydavatele opravdu není na místě, protože po každý, když bylo naznačeno, že už by se to mělo za půl hodiny nebo brzy zlepšit, tak jak žádný mu zlepší nedošlo skutečně jako já sám jsem ho nezaznamenal a naopak jsem zaznamenal mraky a mraky komentářů lidí, kteří říkali to, co, to, co já vám tady teďka tlumočím. Vypíšete, že se údajně něco zlepšilo. Já vůbec nepozoruji žádnou změnu. Je to furt stejně špatný, není to ani horší, ale není to ani lepší. Samozřejmě je to už po Suicide Squad a Star Wars Outlook po sobě další příklad titulu, u nějž vydavatel si nechává vědomně platit za dřívější přístup do hry a obrací se to proti němu. To je ostatně ten nešvar, na který jsme tady v minulosti upozorňovali. To dvojí spoplatnění, jo? jako často se objevuje takový míchání hrušek, jablk, prostě takový jako zaměňování věcí, jako že to je jako když si předplácíte něco tamhle, nebo něco si předplácíte a nepředplatitelé něco dostanou později. To je úplně něco jiného. Tady prostě bavíme se o produktu, který je placený a někdo chce ještě víc peněz za to, aby vám vás k tomu produktu pustil, pustil dřív. Nehledě na to samozřejmě, jak pro nás je frustrující dostat se pouhý dva dny před embargem ke hře a zjistit, že ta nefunguje, protože to embargo vypršlo mimochodem už ve středu v odpoledních hodinách. Vývojáři pochopitelně můžou být konkrétně v té politice toho placení za, za dřívější přístup nevině, to je spíš věcí vydavatele, ale samozřejmě oni odpovídají za to, že ta hra nefunguje a to ani teďka, ani v posledních dnech nebo v těch předchozích dnech, kdy k ní měli přístup jenom recenzenti, případně nějaký youtubeři. Ostatně venku je v tuhle chvíli jenom pár recenzí, to hmm. pořád platí a nejspíš hmm. právě hmm. i proto, že se většina novinářů dostala k tomu kódu pozdě, stejně jako my, a nebylo, neměli ani teda možnost to třeba hrát do týdů. Doby, protože narazili na ty problémy. Může jít mimochodem o vyvrcholení nějakých dlouhodobých problémů, o nich se spekulovalo na konto studia KT Racing v souvislosti s test drivem. I z toho mála, co se dostalo neoficiálně na veřejnost, o dění uvnitř studia, tak tušíme, že měli řadoví výváři množství výhrad k vydavateli, podmínky, za nich ta hra vznikala podle ohlasů zevnitř a ze zákulisí nebyly adekvátní velikosti toho projektu. Autoři už v minulosti se měli bouřit proti tomu, že jich je příliš málo, pracují s příliš nízkým rozpočtem s ohledem na ambice této tý hry. Jak jsem říkal, včera to taky nešlo, nic jsem pořádně nenahrál, tudíž v posledních hodinách si opravdu kladu, to je bez jakýkoliv nadsázky, otázku, jako zda vůbec tu recenzi přineseme, v jaký podobě, kdy, nebo zde se teďka jakoby přestanu o to snažit a budu se věnovat něčemu jinému. A jaký by to asi bylo, kdybych podal recenzi v takové kvalitě, jakým vlastně vydavatel nás teďka potěšil tím produktem a zda by e, vlastně bylo jako adekvátní třeba tu hru ohodnotit na základě tohohle zážitku. aby recenzi, tam byste viděli jenom prostě to, jak se tam nahrává obrazovka a tak dále, tak to už samozřejmě trochu jako přiháním, ale pokud byste chtěli můj exkluzivní na tomto místě verdict z takových aktuálních dojmů, tak bych vám samozřejmě zcela vážně, byť tady mluvím s takovou nadsázkou, doporučil, abyste se vyhli té gold edici obloukem v tuhle chvíli, určitě, rozhodně, protože prostě nefunguje a musím úplným závěrem jenom narazit na to, co zmínil Zdeněk, je opravdu jako... Hmm, důležitý klásci i otázku, jak by to vypadalo, kdyby to byl klasický lounge, kdyby se v jednu chvíli do té hry všichni, protože autoři se odvolávají na to, že nezvládá to jejich kapacitu, ty servery a tak dále, což by normálně bylo takové jako evergreen, hmm. toho taková obvyklá výmluva nebo výmluva, obvyklý vysvětlení. Ale jako teď to hrajou jenom lidi z gold edicí. Těch je zlomek, pravděpodobně ve srovnání s lidmi, kteří skutečně hmm. to objednávali, předobjednávali nebo plánovali hrát. Takže jaký by to bylo, kdyby to mělo jeden launch? A samozřejmě ten klasický povzdech na úplný závěr. Ta hra má i offline obsah a samozřejmě by mohl být dostupný bez nutnosti no, být připojený k internetu. Ale není, protože to připojení povinný, tudíž vy se nedostanete ani k tomu offline obsahu, což jenom dokazuje hmm. znovu, jak je ten požadavek často možná z pohledu vývojářů ospravitelný nebo pochopitelný z pohledu hráčů absurdní a vlastně vůči nim nepřátelský. Zatímco lidi z KT Racing a na konu asi nečeká úplně veselý víkend, naopak asi se bude hodně pracovat, tak kdo se může koupat ve svém štěstí, radosti a úspěchu jsou výváři ze studia Game Science, autoři Black Myth Wukong, to je hra, o který si budeme povídat v nadcházejících sekundách. Už tři dny povídání výváři, výváři oznámili, že hra má na kontě 10 milionů prodaných kusů, což samo o sobě byl obrovský úspěch. Teď necelý dva týdny povídání je to 18 milionů kusů. Tuto informaci přinesl Daniel Wu ze společnosti Hero Games, která je největším akcionářem Game Science, jednotlivým akcionářem Game Science a mluvil s redaktory Gen Bloomberg. Řekl taky k této informaci, k těm 18 milionům, že už se začíná pracovat na rozšíření Black Myth Wukong, že to není druhý díl, ale že to je rozšíření. O tom se šuškalo, v zákulisí mluvilo se o tom, že by mělo přijít nějaká expanze a on naznačil, že by vývojáři vlastně chtěli využít podobný systém jako From Software s Elden Ringem a on doslova řekl, jako nechat si po druhé zaplatit za tu hru, čímž ale myslel, jako že ten přídavek má být jako prostě velký mm -hmm. a pravděpodobně placený a pravděpodobně placený Víš než nějaký DLC za 5 dolarů. Jo? Jednoduše řečeno. Samozřejmě tu částku on nezmínil, nemluvil ani o té velikosti, možná sám ani není s tím obeznámený, s těmi detailama, jenom prostě ví, co by akcionář, že se něco takového děje. Takže můžeme očekávat podle mě velkou příběhou expanzi Myslím, že ty spekulace po jedné z kolejí taky jeli směrem k tomu, že snad mělo by připraveno asi 12 kapitol uh, do té hry, hmm. jako takový, a jich tam šest, takže možná třeba to bude složený ne ze zbytku, ale třeba z nějakých dalších dvou, tří kapitol nebo čtyř, to je jedno, a to prostě může být uh, podle toho, jak jste šikovný zábava i na několik hodin, možná nižší desítky skoro až čili. Fakt to může být nějaký velký rozšíření, ale žádný detaily podle mě ještě nějakou dobu uh, neuslyšíme. Každopádně, uh, uh, ten Daniel Wu řekl, že je to samozřejmě obrovský úspěch. Pro Game Science, mm -hmm. bez ohledu na to, že my můžeme tady říct, že z těch 18 milionů kusů třeba fakt jako většina zůstala v Číně. To jako klidně můžeme říct, ale nemění to nic na tom, že to skutečně prodali. Takže uh, taky mluvil o uh, tržbách. On řekl, že pravděpodobně teda ty tržby jsou asi momentálně na hranici 700 milionů dolarů, ale například magazín, uh, magazín in, uh, VG Insight, ten tvrdí, že ty tržby mají být. Už na hranici 1 miliardy dolarů. Takže to můžou být, být informace, které nejsou stejně staré, nebo prostě ten odhad může být trochu jiný, ale má to být prostě něco mezi 700 miliony až 1 miliardou dolarů. S tím, že Daniel Wu vlastně vyzradil, že rozpočet hry Black Myth Wukong byl 70 milionů dolarů. Takže ten nárůst byl obrovský. Samozřejmě se bavíme o tržbách, nebo se prostě o jako čistém zisku, ale těch peněz, který získalo Studio Game Science z Black Myth Wukong, už v tuhle chvíli je pořádný ranec hmm. a dává jim to nepochybně tu svobodu a možnost pracovat na dalších hrách. No a pak takový dovětek, fanoušci, a konkrétně to teda byl čínský fanoušek, vystupující na YouTube, říká si Outrageous Dong Chai, tak ten objevil v kódu hry, když ho procházel, stopy po multiplayeru, různé reference na, já nevím, třeba možnost uh, založit růmku, jako, nebo nějaký lobby pro dva hráče, konfigurace rolí těch mm. hráčů mm. a takovýhle různý jako, části toho kódu, které nejsou využitý v té finální hře, ale prostě tam zůstaly, někdo je neuklidil, nezametl, nepřišlo to nikomu důležitý, ale má to být náznak toho, že teda asi nějaký multiplayer vznikal a byl třeba zrušený, nebo prostě už se nepokračoval v tom jeho vývoji a logicky se objevují spekulace, nějak podložený, ale spekulace, že by třeba nějakým přídavkem mohl být i multiplayer, nějaká kooperace, že by to mohli hráči projít ve dvou a podobně, hmm. což by asi šlo implementovat, musel by se to nějak dobalancovat, ale asi něco, co není úplně reálný. Takže Black Myth Wukong v záři reflektorů a stále velmi úspěšný. Dobrá, pojďme dál. Společnost Sony začala lákat na oslavy výročí značky PlayStation. V prosinci totiž uplyne 30 let od uvedení PlayStation 1 na trh v domácím Japonsku a při této příležitosti si firma chystá řadu zajímavých novinek a připomínek, kde přitom teprve o nějaký začátek, říká Sony, o první ochutnávku z toho, co nás vlastně čeká. Nepochybně pak není náhodou, že se Sony o tyhle ty zprávy dělí právě ve chvíli, kdy vstupuje na trh vynikající Astrobo. Ten je navíc sám o sobě úžasnou připomínkou těch uplynulých 30 let. Naší recenzi jsme vydali včera, mm -hmm. stejně jako jsme udělali stream a podrobnosti samozřejmě najdete u nás v archivu. O Vánocích, abych se dostal k těm bonusům, dorazí bezplatná trial verze GT -čka, pod názvem My First Gran Turismo. Jejím cílem je samozřejmě přilákat nový hráči k GT7. Tato edice bude obsahovat podle Sony některé oblíbené tratě, vozy a závody. My First GT má být k dispozici na PS4 i PS5. -ce. Další novinka se pak týká hudby ve spolupráci se Sony Music. Každý měsíc od října až do ledna budou vycházet na Spotify vůbec poprvé digitální soundtracky z oblíbených her od PlayStationu. Kromě streamování na Spotify je půjde koupit taky v dalších hudebních oblíbených digitálních službách. Půjde o soundtracky z her God of War, God of War 2, God of War Ghost of Sparta, Twisted Metal, Starhawk a Unit 13. Na Spotify najdete taky už v tuhle chvíli nový speciální playlist nazvaný PlayStation 30th Anniversary, který je věnovaný prostě těm uplynulým třem dekádám a taky připomínkám vzpomínáním skrz muziku. Novinkou je taky kolekce produktů označená jako Shapes of Play, nikoli State of Play, ale Shapes of Play. Stojí za ní tým, který designuje samotnou konzoli PlayStation. A hlavním motivem jsou, pochopitelně, jak už ten název napovídá, symboly systému od Sony. Shapes of Play Battle je desková hra. Bude to desková hra, bude k dispozici v prosinci. Pak je tady další produkt. Shapes of Play Create, to má být sada magnetických bloků, z nichž tvoříte nejrůznější tvary, opět ale samozřejmě inspirovaná těma výchozíma symbolama. A konečně Shapes of Play Recharge. Není žádná jako. Ne, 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 nic nabíjení, vybíjení, <laughs> nic takového. Možná spíš s vybíjením přebyteční energie, protože to vypadá jako nějaká antistresová hračka, jako jsou takové ty antisrcové kuličky, Aha. u kterých si můžete uklidnit po náročném souboji, naznačuje samotná Sony. Produkty Shapes <laughs> of Play budou k dispozici od prosince letošního roku exkluzivně na direct.playstation.com. Hráči, kteří se rádi zapojou do online hraní, se zase můžou těšit na bezplatný online multiplayerový víkend a e-sportový turnaj při této příležitosti toho 30. výročí. Zahrát online zdarma půjde 21. a 22. září bez aktivního PS Plus na P4 i PS5. Ve stejném termínu se pak uskuteční ta série uh, těch speciálních turnajů ve hrách jako NBA 2K24, NBA 2K25, Madden NFL 24, MLB The Show 24, EA, UFC 5, Tekken 8 nebo Guilty Gear Strive. Bude přirozeně možný vyhrát různé ceny, včetně speciálních zvláštních výročních avatarů. Víc podrobností opět na naší na, teda ne, na Naší na speciální stránce a odkaz najdete na naší stránce v článku na Vortexu. Sony pak slibuje průběžně zveřejňovat další podrobnosti. Než se ale tak stane, tak jední zajímavosti, a to opravdu velký si obratem, stačili všimnout pozorní hráči, komunita, jak už to tak bývá. Myslím, že Sony s tím samozřejmě počítala, že to není žádný únik, žádný nedomyšlení. Zdá se totiž, že samotný výrobce nás začíná tou svojí stylizovanou grafikou k 30. výročí lákat a potvrzuje tu podobu chystané konzole. PlayStation 5 Pro, tak jak oni nedávno referoval důvěryhodný insider Bill Bilkun. Identický design se totiž objevuje přímo v koláži od Sony. No a mezi tím se dál spekuluje o tom blížícím se představení PS5 Pro. Nejnovější neoficiální zprávy naznačují, že na něj může dojít dokonce už příští týden. Hmm, no zatímco tady Sony slaví a oslavuje uh, třeba vydání Astrobota, úspěšný a tak dále, tak je tady jeden takový černý puntík, nebo spíš takový. Uh, takový punt? punt, skoro až to není puntík, to je punt, uh, protože právě dneska uh, končí fungování. Serverů hry Concord, střílečky, o kterých jsme tady samozřejmě v minulých dnech mluvili velice často, takže to nebudu nějak extra uh, připomínat. Jednoduše tahle akce prostě nevyšla, nepřilákala dostatek hráčů, bude vypnutá, může se vrátit v budoucnu, ale ty konkrétní plány zatím nejsou na stole. Uh, nicméně se řeší věc, kterou jsme taky tady probírali mm -hmm. ve Vidcastu, pardon, v novinkách, a to, že uh, seriál uh, Secret Level který má být uvedený v prosinci a má to být taková zajímavá antologie a různých a, dílů prostě tohle z toho seriálu, tyhle z té sbírky zasazených do světů známých videoher. Takže mezi nimi má být právě i epizoda zasazená do světa Concordu a tedy vyprávějící nějaký příběh z tohohle světa. A když a, došlo k oznámení toho, že Concord bude končit, tak se jako lidi ptali, to jo, tak bude tam prostě v tom seriálu, zůstane tam, jako je to relevantní vůbec, když ten svět vlastně neexistuje. Tak oficiálně potvrzený ze strany Amazonu to ještě není, Amazonu by platformy kde ten seriál bude odvysílaný, ale magazín IGN řekl, že na základě vlastních zdrojů potvrzuje, že ten díl zůstává v té antologii a že bude prostě součástí toho plánu těch epizod, tak jak to bylo naplánované, ještě předtím, než se vůbec ty okolnosti kolem Concordu takhle vyvinuly. Čili pokud se na to těšíte, tak to bude jako, jako díl, jestli třeba do té doby se Concord nevrátí, ale to fakt nevíme. Další věc, petice, vzniklo jich hned několik, na konto toho, aby prostě výváři přehodnotili, nebo Sony přehodnotila ten přístup ke Concordu v tom ohledu, aby jako tu hru nerušili, aby mm -hmm. zůstala fungovat a tak dále. Teďka běží taková jedna petice čerstvě, nově dneska založená, zatím má jenom asi 600 podpisů. E, nicméně je taková jako vtipně pojmenovaná, je, je, je pojmenovaná, byli jsme ten týden do zaneprázdnění jinými hrami. E, a je to tedy vlastně jako nějaký jako signál, že prostě teďka vyšlo pár her, e, lidi se probudili z takové letní letargie trošku, začali hrát nějaké hry, do toho vyšel ten Concord a jako nevěnovala se mu pozornost a proto to mělo nízký čísla. Tohle nebude mít šanci na úspěch. Taky to navíc může být trochu jako taková ironie, je v tom, to možná nebo taková jako sarkastická jo, kampaň. Přesně, taky je to v tom cítit. Já říkám těch petic je víc, ale v tomto případě si nemyslím, že by Sony jakkoliv na základě petic prostě měnila to své rozhodnutí, protože už to samo o sobě, to zrušit, vracet peníze, PR, prostě katastrofa a tak dál, tak to není prostě něco, prostě, co by chtěli jen tak otočit zpátky lusknutím prstu a udělat to ještě horší, takže tam to asi nebude mít žádný, žádný dopad. No, nicméně hráči, kteří prostě vycítili možná nějaký sběratelský potenciál v fyzických kopiích Concordu, tak jak je mají třeba doma, tu hru si koupili, měli ji fyzicky, tak právě se pod tou rouškou toho, že to prostě bude končit, rozhodli to speněžit, rozhodli mm -hmm. prostě tenhle ten materiál, sběratelský materiál neexistující a nefunkční hry, tak ji prodat jednoduše a samozřejmě na eBay se objevilo už několik kopií, a jsem to procházel, jsou tam kopie třeba kolem 90 dolarů, podotýkám, že ta hra stála v základu 40, takže víc než dvojnásobek, ale jsou tam takový jako fakt zajímavý pokusy, jo? prodat. Pár lidí to zkouší třeba za 150 dolarů, hmm. za 200, už to je jako teda hodně, a to bych jako asi nedal. Ale je tam nějaký blázen, tady to prodá za 25 tisíc dolarů jednu kopii, jo, nerozbalenou. Tak nevím, nějaký asi potenciál zběratelský tam je, ale nemyslím, že takhle hmm. hodně vysoký. Já bych byl váma byl velice opatrný a pokud náhodou <coughs> se si to už nekoupila, nemáte to doma, tak rozhodně bych to byť váma nepořizoval. Pojďme na další novinku a tady už to bude konečně něco veselějšího, optimistického. Petr Kubíček ze studia Kuby Games oznámil, že DLC pro hru 1428 Shadow over a vyjde 11. listopadu. Společně tím, s tím zveřejnil taky blížší podrobnosti o této chystané expanzi a taky publikoval nový gameplay trailer. Začneme třeba tím zmíněným videem, to vy určitě v tuhle chvíli sledujete, má něco přes minutu, hezky ukazuje, co na hráče v té novince čeká, určitě se na něj podívejte i se zvukem. Jinak to rozšíření nazvaný Turn at the Bear Rock, turnaj na medvědí skále, nás zavede nahrad Pernstein, jak už jsme si říkali dřív, jsem se roku 1409 cíli rytíři, aby v turnaji služili hold kráse a ctnosti pany Magdalény, dceři hradního pána. No a samotný Petr Kubíček k tomu říká následující. Mladičký Hinek není jen jedním z mnoha účastníků, kteří chtějí prokázat svůj um, ale má i tajné poslání a vlastní cíle. Nepřijel jsem jen, uh, nepřijel se jen zúčastnit, ale vyhrát a odhalit spiknutí bez ohledu na vlastní čest a bezpečí. Těšit se podle něj máme nejen na nový příběh a nové postavy, ale taky hádanky, náročné výzvy, které porověří Hinkovi a samozřejmě i vaše schopnosti. No a pokračuje Petr. DLC nebude jen o soubojích na kolbišti, ale také o intrikách a tajemstvích, které budou hráči postupně odhalovat. Bude v něm vše, co hráče bavilo v základní hře a ještě mnoho navíc. Bude to i vhodná vstupní brána pro nové hráče. Lákavě pak zní informace o rozsahu, protože tahle expanze by měla hráče zabavit přibližně na 5 hodin. Čekají nás souboje na koni, boj muž proti muži, i lukostřelba. Přes den se pak máme účastnit turnajových klání po západu slunce. Naopak, podle Petra si máme užívat nebo odpočívat. Čekají nás tady bohatý hostiny, zpěv trubadůrů, hovory u táborového ohně nebo vystoupení kejklířů. A navíc nezůstane jenom u toho rozšíření, o kterém jsem dosud mluvil. Mm -hmm. Společně s ním plánuje Petr Kubíček vydat taky velký bezplatný update pro tu základní hru. A říká k tomu, mělo být o takový malý director's cut. Rád bych celou hru naposledy vybalancoval, prostříhal některé zlouhavé pasá. Ale hlavně vylepšil místa tak, aby se hráčský zážitek posunul co nejvíc k mým představám. I bez DLC to tak může být to zase už říkám já. Další důvod, zkusit se do hry ponořit třeba vůbec poprvé DLC pro 1428, Shadow Souver Silesia, najdete na Steamu, Gogu i Epic Game Store a samozřejmě neobejdete se bez té základní hry. Hmm. Teďka se pojďme povídat o Warner Bros. a jejich fungování, jejich úspěchu či neúspěchu. Warner Bros. samozřejmě je společnost, která má pod sebou celou řadu licencí na slavné filmy, seriály a tak dále, z toho hodně těží. A já teď budu stáčet k Harry Potterovi, ke světu Harry Potter nebo kouzelnickým světu Harryho Pottera, protože zatímco loni se mohla společnost Warner Bros. nebo Warner Bros. Games pišnit finančními výsledkama, které byly velmi, velmi podpořený prodejem Hogwarts Legacy, obrovským úspěchem, tak pak to nebylo tak moc dobrý kvůli Suicide Squad, Kill the Justice League, ale kola se točí dál, pokračujeme, takže teď je to několik dní, co je venku Harry Potter, pardon, Quidditch Champions, ano, tak se jmenuje vlastně, tedy další hra z tohohle z toho kouzelnického světa, uvidíme, jestli ne uspěje. chystá se třeba Lego Harry Potter kolekce, mm -hmm. ta vyjde už 8. října, takže v tomto ohledu to jako jde furt dál. No a šuškalo se, jestli bude chtít Warner Bros. využít ten potenciál Hogwarts Legacy pro nějaký druhý díl. Některé zákulisní informace už dřív říkali, to je jasný, dvojka prostě bude, dokonce vzniká. Nedávno se pak objevily na základě těch inzerátů náznaky toho, že opravdu už do týmu vývojářů se schání prostě lidi, kteří by na Hogwarts Legacy 2 pracovali. No a teď finanční ředitel Gunnar Wiedenfels z Celý Warner Bros., tak vlastně mluvil o budoucnosti her ze světa Harry Potter a v podstatě řekl, nástupce Hogwarts Legacy je pochopitelně jednou z největších priorit v časovém horizontu několika let pro celý Warner Bros. Takže tohle je vlastně formální oznámení hmm. toho, že Hogwarts, Legacy 2 nebo nějaký pokračování jednoduše vzniká, ale bohužel asi bude to dost dlouho, než se dočkáme nějakých konkrétních informací a toho představení pro hráče. Tohle je prostě informace spíš pro investory a biznisová záležitost. Tak uvidíme, jak to bude, ale já myslím, že po tom úspěchu to byla fakt jenom otázka času, než se to takhle dozvíme a než se to začne hýbat tímto směrem. Souhlasím. Já nás ještě jednou vrátím domů do Česka, protože se další novinka týká dalšího českého projektu, studia Latest a Perun Creative oznámili, že česká retroakce Quark vyjde v plní verzi. 3. října dosud je k dispozici v Early Accessu, k dispozici ta plná verze pak bude nejen na Windows, tak jako do posud, ale taky na Linuxu a Macu. Hra opustí Early Access společně s vydáním chystaný třetí kapitolu, těšit se můžete na podporu achievementu, lokalizaci do dalších jazyků a hlavně pochopitelně nový obsah prostřednictvím té třetí kapitoly. Samotní autoři uh, přirovnávají tenhle svůj titul ke hrám jako Half-Life nebo Bioshock, vsadili, jak určitě dobře víte, z našeho zpravodajství na kombinaci grafik ale i některých moderních prvků nebo efektů. Jejich hru ostatně pohání současný Unreal Engine 5, žádná prehistorická technologie. Pokud hrajete na konzolích, pak by vám zase mělo udělat radost připomenutí, že dodatečně přijde řada právě taky na ně, na konzole. Hra by měla být na P4, PS5, Xbox One, Xboxu Series i Switchi. To pořád platí, ale tady zatím neznáme žádný konkrétní termín. Autoři na vydání té plné verze lákají taky čerstvým trailerem, na který se určitě podívejte, má sice jenom necelou minutku, ale rozhodně mu nechybí atmosféra atmosféra, jak navíc ukazují ty záběry, naše kroky povedou i na čerstvý vzduch, anebo spíš čerstvý vzduch, no hmm. možná nebude tak úplně čerstvý, ale prostě dostaneme se ven. Víc informací o kvarku najdete v našem archivu, podívat se můžete na záznamy starších streamů a obecně povídání třeba s vývojářema. Další novinka bude filmová, bavit se budeme o prvním traileru nebo teaser traileru na film Minecraft. Zatím jsme z Minecraftu, co by z toho filmu viděli jenom uniklé věci. To znamená, byl to nějaký ten strom, tuším, vyfocený přes plot nějakého filmového studia. Přesně to byla ta první a, věc, bylo od nějakého fanouška Nějaký ten únik. a pak to byl unik nějaký prezentace, uh, kde byly už i fotky uh, Jacka Blacka, co by Steve a, a byly tam právě už i uh, to, jak budou vypadat prostě zvířata, například hmm. Myslím, hmm. nějaká ovce tam byla, nějaký creeper a tak dále, že už si hráči jako mohli udělat určitou představu o tom, jakým směrem se uh, filmaři uh, vlastně budou ubírat. No a teďka ten teaser, trailer, tento to vlastně potvrzuje, potvrzuje to, že ty uh, věci, které jsme dosud viděli v formu úniku, takže byly skutečně z toho filmu. Uh, ten teaser nastavuje, nebo ukazuje uh, nějakou jako základní premisu nebo zápletku toho prostě do světa Minecraftu se dostane skupina lidí z našeho světa, podobně jako Jumanji vlastně to působí, mm. uh, myslím to nový Jumanji hodně, to, to Taky starší Jack Black. Taky tam hraje Jack Black, jasně. Tady teda hraje Steven Momoa místo třeba Roka, který mm -hmm. hraje v Jumanji, tak tady hraje Steven Momoa uh, a další samozřejmě. No a tahle ta skupinka z těch jako uh, zvláštních lidí, který se tam prostě dostanou, tak uh, narazí na Steva uh, v tom světě, který ho právě hraje Jack Black. Uh, trochu Vlastně je, že vlastně všichni tam jako hrajou, ne sami sebe, ale jako nejsou nijak namaskovaní. Je to samozřejmě hraný film, takže prostě Steve je Jack Black. A já jsem si nikdy Steve jako Jacka Blacka nepředstavoval. Jo? A Jacka Blacka z roku 2024, to znamená jako Jack Black, jo? prostě jako zvláštní. No ale OK, tak prostě to je, to, je, to je Steve. No a asi teda jako se z toho se tam mají nějak dostat, jestli to pochopil správně, a dostanou se z něj jenom tak, že prostě uplatnějí svoji kreativitu a pochopí zákonitosti toho světa, vyhnou se všem nástrahám a rizikům, které tady v noci hmm. přichází, ty jména Jasně. a tak dále. A jsou tam samozřejmě teda vidějí ty zvířata a jsou taky jako plišový, že je to sice jako hranatý, jo, jo, jo. ale má takový, takový, jako měkoučký. Jsou vlastně nejsou takový jako nepřívětivý a hranatý, jaký jsou uh, v té videohře, ale jsou takový plišový. No, uh, samozřejmě uh, zatím těžko si dělat nějaký, nějaký, jako názor na ten film, a vypadá to, že to prostě bude potrhlá nějaká věc, která se příliš nebere vážně. Jo, hodnotit to dál nechci, tak uvidíme. Uh, nevíme zatím ještě úplně všechno. Uh, třeba neznáme roli Jennifer Kulič, která tam má taky hrát, ale my mm -hmm, jsme ještě neviděli. Stiflora máma. Přesně, Stiflora máma v tom, v, tom, v tom týzru. tak uvidíme, uh, kdo to bude. No a jenom připomenu, že režisérem tohohle snímku je Jared Hess, Uh, že tenhle ten film má premiéru 3. dubna příštího roku a že vedle filmu Minecraft že vzniká ještě animovaný seriál ten říká pro Netflix mm. zatím bez nějakých blížších detailů. Koukal jsem, že fanoušci jsou docela kritický, nebo bez toho, jsou, jsou jsou že možná postavá... i po Borderlands jsou teďka takový jako víc otrněni, ostražitý, možná to nakonec bude úplně jiný než se to jeví, ale no. že ten první první přijetí Jasně, třeba... je možná jako chladnější, než Souhlas, si no. určitě filmaři představovali. Ten Jason Momoa jako nějaký rocker z 80. s blondýtými vlasa a růžovou bundou jako jako OK, dobře, no nevím, no, tak uvidíme. Na podobný vlně budeme pokračovat. I já tu mám nějakou adaptaci, ale tentokrát je to vlastně něco, co naopak si fanoušci velmi chválí a na co se těší. To je druhá řada Arkane, ta se představuje v novém traileru. Před třema lety se tenhle seriál Arkane, zase do světa League of Legends, zařadil mezi právě ty zdařilejší adaptace her, velice zdařilý. Na pokračování se čeká poměrně dlouho. Druhá řada na Arkane navíc bude tou poslední, ale už nějakou dobu víme, že by mohly potenciálně přijít další příběhy z tohoto toho světa pod třeba jinou hlavičkou v další adaptaci. Plnohodnotný trailer po předchozí ukázce a teaseru ukazuje jako, jako výbušnou akci na diváky, má čekat i pořádná porce emocí. Platí, že druhá řada bude na Netflixu uvedená letos v listopadu, přesný datum vydání nebo premiéry zatím nebylo stanovený, ale seriál by měl být stejně jako ta první řada opět dostupný s českými titulkama, ale i českým dubbing. Hmm. Další informace se bude týkat hry Payday 3. Dva týdny, pardon, za dva týdny to bude rok od vydání téhle tý hry, mm. která zatím teda se nedokázala nějak etablovat a vytáhnout sama sebe z těch problémů, do kterých se dostala vlastně s vydáním a fakt jako dál se jí příliš nedaří. Dvojku Payday hraje pořád mnohem víc lidí, pokud to chcete konkrétně, tak v tuhle chvíli Payday dvojku hraje přes 15 tisíc hráčů mm. a na Steamu má trojka tisíc hráčů online. Mm. Takže ten rozdíl fakt velký. Každopádně všechna čest vyváží, že se opravdu snaží Payday 3 prostě vylepšit, doplnit tý obsahem, udělat to, co hráči chtějí, jako by ten offline hmm, aspoň od toho neutekli. Neutekli, prostě dělej to dál. Samozřejmě asi jako je to uh, s nejistým výsledkem a asi ještě furt běh na dlouhou tráť, ale pořád to nějakým způsobem opravou. Chystá se čtvrtá kapitola, ta se jmenuje Fear and Greed, uh, to bude velká aktualizace, rozdělá na dvě části. První vychází 16. září, uh, druhá v půlce října, uh, objeví se tam nové masky, nový zbíř, Zbraně, noví uh, lupiči nebo, nebo hmm. členové toho týmu, se, uh, Houston se jmenuje, ten nový uh, Heister. Uh, pak se zapnou nějaký dropy na Twitchi a tak dále. Jsou tam i placené věci, samozřejmě pro ty lidi, kteří mají dražší edice, případně si můžou hmm. koupit různý peky s kosmetikou a i s třeba s novými a s novým loupežema. Takže jako je vidět, že toho obsahuje tam spoustu. Ale teď se stala taková jako věc, která nepůsobí úplně logicky, byť samozřejmě neznáme ty detaily té dohody, ale 16. září, pardon, 15. září, den předtím, než vyjde hmm. ta první část tý, tý, toho velkého updateu, tak hra zmizí z nabídky Game Passu. A to je jako potenciálně problém, protože třeba spoustu hráčů to může hrát bezplatně v rámci hmm. předplatného právě z toho Game Passu a o ty hráče může Payday 3 přijít. A vzhledem k tomu, že těch hráčů není moc, jak jsem řekl, tak to vlastně může být i celkem znát na nějakých procentech hmm. toho, kdo to hraje nebo nehraje. Čili bohužel 15. září Payday 3 už nebude. Ale vlastně vtipný docela je, že na Game Passu dostává furt ta dvojka ta už sice nedostává updaty, mm. ale je prostě tou hranější hrou a ta prostě na mm. Game Passu je a i potom 15. září tam bude. Zvláštní. Pojďme na další novinku, s ní se vrátíme k Astrobotovi, už jsem ho zmiňoval v tom povídání o oslavách 30 let Playstationu, Astrobotovi jsme ale věnovali i vlastní zprávu, samozřejmě pod dojmem všech těch novinek, který k nám proudí na základě těch včera vydaných recenzí, ta naše byla mezi nima, dneska ta hra vstupuje do prodeje a samozřejmě se částečně bilancuje, objevou se nejrůznější zajímavosti. Tak v první řadě. Samozřejmě sluší se připomenout, že Astrobot skutečně boduje, ale co je důležitý, dočká se dalšího obsahu. Dočká se rozšíření, přijde hmm. DLCčko a to by podle autorů měli přinést nový výzvy a taky speedrun levely, takže speciální Super. challenge úrovně a speciální speedrunový úrovně, což je něco, co si myslím i na základě vlastní zkušenosti, že by skutečně mohlo tu hratelnost obohatit a co by se hráčů mohlo líbit, přestože samozřejmě neznáme přesný obsah, přesnou podobu toho chystaného balíčku. Jinak další věc, to je součást Samozřejmě, těch recenzí a toho dosavadního úspěchu z Astrobota se stala nejlíp hodnocená hra roku 2024 bez ohledu na platformy na metakritiku, pokud nepočítáme DLCčka, pokud počítáme samostatně stojící projekty, pokud bychom DLCčka počítali, tak je to ta druhá nejlíp hodnocená hra. Tím absolutně nejlíp hodnoceným titulem je expanze pro Elden Ring Shadow of the Earth 3, která má průměrný skóre 95%, Astrobot je o jenom 1% procento hůř momentálně, ten průměr z těch verdiktů, stovky verdiktů ukazuje 94%, to je opravdu obrovský Úspěch a doufám, že aspoň částečně ty recenze pomůžou, třeba. Hmm. Jako přesvědčit váhající hráče, že ten titul stojí minimálně za zkoušku, za nějakou pozornost za nakoukání a za, za tu úvahu do té investici, že to opravdu není hra jenom pro děti, která si nezasluhuje plnohodnotnou cenovku. Je to prostě vynikající titul, a ty to podle mě dokazují. No a konečně poslední zmínka, tady budu jenom lehce kryptický, tak abych vám dal návod a vy jste si to mohli najít, pokud o to sami stojíte. Já se tady nechci dopustit žádných spoilerů, když tohle by nebyl žádný hardcore spoiler v zprávě slova smyslu, ale můžu jenom naznačit, že se objevují první zmínky o tom, že ve hře v Astrobotovi se mohly objevit i nějaký další cameo postavy, cameo kostýmy nebo cameo prostě nějaký botové a to jsme se dověděli třeba na základně artworku, který putuje internetem, kde je v tom artworku náznak toho, že třeba byly nějaký nápady, které se zatím nebo z nějakého důvodu nemuseli uplatnit. Tady opravdu nechci být konkrétnější, kdo chce, tak to snadno najde na internetu, může si mm. najít ten obrázek a může si zjistit ty podrobnosti. Já vůbec bych se tady nechtěl pouštět do nějakých detailů. Mm. No, na internetu si můžete najít i nový video z NH25, tedy samozřejmě toho aktuálního ročníku, který čeká na svoje vydání. My jsme nějaký týden dozadu vám přinesli preview, který čerpal informací z takový novinářský akce, byť teda konají na ale přesto jsme jí byli účastni. Ale co jsem nemohl, tak to jsem vám nemohl tam vlastně dodat žádný pořádný obrazový materiál, prostě v té době nebyl. Až postupně to juáři uvolňují na oficiálním YouTubeovém kanále, ukazují ty jednotlivé prvky, ty hry a ty novinky. No a teďka se zaměřili na hratelnost na, gameplay, je to gameplay deep dive, prostě hlubší ponor, to video není moc dlouhý, má asi 4,5 minuty, můžete si ho ale pustit jako doplnění toho mýho preview, protože o těch věcech, o kterých já píšu, tak o těch právě se zmiňuje to video. No a tak výváři ukazují třeba vylepšený bruslení, ono se řekne jako jen tak, ale skutečně to bruslení prostě prošlo nějakou změnou, je mnohem plynulejší, má spoustu nových animací a vlastně přichází s takovými jako věcma, který byste třeba do té doby možná nepovažovali za nějakou chybu nebo nedostatek, spíš jako nějaký status quo nebo něco, co je základním rysem té hry, protože to jinak nejde, ale ono to, to jinak jde. A řeče o kolizích hráčů. Mm. Ale nemyslím tím střety hráčů, kdy záměrně někoho pošlete k ledu, ale já mluvím takový ty situace třeba při vhazování, kdy tak ty hráči do sebe tak jako nabourají, spíš než jako, že by to, byl, že by to byla nějaká cílená kolize, že by se přetahovali někdo, oni se přetahují ten puk, ale někteří další hráči prostě tak jenom se do sebe nabourají, odražejí se od sebe. Mm. Je to takový jako nepěkný. No a Díky novým animacím, díky tomu IceQ systému, té umělé inteligence, tak tam právě jsou třeba jako nový kolizní animace, takže už by se tohle nemělo vůbec stávat, že už by ty hráči prostě do sebe neměli takhle vrážet, divně se za sebe zaklesnout při přejezdu, já nevím, útočního pásma nebo vjezdu útočního pásma atd. a tak to dále. A toto video je vlastně celkem pěkně vidět. Ty animace. Pak třeba je to video taky s části zaměřený na ty one timery, tedy takový ty střely z první do odkrytý brány. Ty jsou trochu přepracované, je tam taková vizuální indikace toho, že ten hráč je volný, že můžete přihrát jo, zapojená právě animace nová do toho, uh, přesnější střelba, ale zase z druhé strany vylepšený golmani tak, aby to líp chytali, aby neodkrývali tolik části té branky, mm. aby to bylo víc realistický. Tohle všechno to video celkem pěkně ukazuje. Docela hezky pak se zaměřuje právě i na chování té umělé inteligence, lepší najíždění těch hráčů do volných prostorů, zlepšený vlastně situace, kdy se dostáváte do přečíslení, když už útočíte na branku třeba ve třech proti jednomu, jo, že ty hráči prostě nejedou až do branky, ale opravdu mm -hmm. se umí zastavit v nějakým úhlu, ve kterém by mohli dostat přihrávku, mohli by střílet. Prostě já to nechci přehánět, nechci jako říkat, že NH25 bude prostě skvostný, ale fakt i z tohohle videa, když jsem to viděl takhle znovu a když jsem se jako k tomu vracel, tak mi fakt přijde, že to bude možná jeden z těch lepších dílů za poslední hmm. dobu, nebo dílů, na kterým bude znát ten, ten pokrok. Co není ve videu zmíněno, ale pak je zmíněno v blogu, tak je právě ještě chování golmanů, brankáři mají lepší animace, lepší chytání, třeba specificky se výváři zaměřili na vypichování puku hokejkou, nejdou tak rychle k zemi, nebo nemají tak rychle k zemi, uh, mají líp čistou, uh, či číst hru. A zároveň taky uh, něco, co vlastně chybělo, bych řekl, nebo ne úplně, jako bylo to tam do nějaký míry, ale asi ne tak akcentovaný. Je to, že konečně má nějaké emoce během toho zápasu mm -hmm. a že se umí radovat nebo umí na někoho ukázat, zakřiknout si mm -hmm. a tak dál. Takže i v tomhle ohledu by to snad mohlo být nějaký realističtější. Tak uvidíme, uh, jak to pak dopadne v té plné verzi. Dobrá, pojďme na další novinku. V ní se zase podíváme na trošičku toho biznesu a nakoukneme do zákulisí francouzského studia Spiders. Pokud naše novinky sledujete pravidelně případně čtete náš web, tak vám pravděpodobně neunikla zpráva o tom, že někteří vývojáři ve studiu Spiders hrozili vstoupit do stávkové pohotovosti, sepsali otevřený dopis, ve kterém si stěžovali vedení a právě na vedení poukazovali na nějaký podle nich dlouhodobě neřešený problémy. I na skutečnost, že to nebylo poprvé, že už se to řešilo začátkem roku a jmenoval jsem tady, čeho všeho se to týká platů, prostě přes časů, možnosti pracovat z domova, nějakých jako vůbec věcí ohledně toho, jestli to vedení té firmy je ve správných rukou a tak dál. Ale my tu máme teďka dobrou zprávu, pozbudivou potenciálně zprávu. Je tady první náznak, že ta iniciativa těch řadových zaměstnanců pravděpodobně přinesla nějaký ovoce, protože vedení přišlo s tím, že přichystalo nějaký úpravy a ústupky tak, aby těm nespokojeným zaměstnancům vyhověli. V první řadě management odpověděl na tu stávku a na to následné vyhodnávání tím, že zvýší minimálně ním mzdu dů o 11%. Potom taky management Spiders oznámil, že spustí nějaký celofirmní audit, který prověří pracovní podmínky a celkově to prostředí. Na druhé straně nebylo to jenom o nějaký sebekritice ze strany toho ušího vedení Spiders. V, mm. v, jiných jako částech toho vyjádření se zase jako brání některým těm nařčením nebo těm tvrzením s tím, že prostě jako mluví o tom jako o zdraví firmě, ale pochopitelně je tady snaha o nějaký ten dialog, tak doufám, že to dobře dopadne, ta situace se uklidní ve prospěch všech, kterých se to týká, samozřejmě i ve prospěch hráčů, kteří se těší na další tituly od Spiders na mátkou na Greedfall 2, který má vstoupit brzy do Early Accessu. Další novinka se bude týkat hry eFootball, už ani neříkám ročník, protože se výváři s Konami rozhodli vlastně ukončit to číslování, už to bude eFootball, e ale to neznamená z druhé strany, že by vlastně v tom tradičním termínu začátku podzimu neměli přicházet takové ty velké aktualizace, které to prostě posunou o ten ročník dál. No a teďka v rámci těch informací o tom v tom právě velkým updateu, tak uh, přišly detaily uh, na konto zpracování italských týmů, protože italská liga je pořád takovým pokračujícím bojištěm toho, uh, toho souboje o licence mezi e-fotbalem a FC sérií od hmm. EA. No a teďka tedy Konami potvrdili, že dokázali pro uh, nadcházející 12 měsíců uh, získat exkluzivní možnost uh, mít ve hře AC Milan a Inter Milan, tyhle z ty dva italské celky. Uh, takže uh, z druhé strany nemůžou v FC 25 být takhle zastoupený. Je to úplně stejná situace jako s Lácem nebo Atalantou. Teďka vlastně k Láciu a Atalantě, který byly exkluzivní pro e tak se přidávají teda ty milánský dva celky. Proto v FC24 a pak v FC25 je Lácio jako Latium vedený, Atalanta jako Bergamo Calcio, No a v FC25, tedy po té změně, respektive po tom zisku, ty licence na AC Milan, Inter Milan pro eFootball, tak Inter bude Lombardia FC a AC Milan bude Milano FC. Mm -hmm. Takže tímhle tím způsobem tam budou ty celky zahrnutý. Na druhou stranu EA a FC25 má licenci na hráče, takže ano. ačkoliv ty celky budou pojmenované fiktivně a nebudou mít rezy, které přesně mm -hmm. odpovídají tomu, jak vypadají v reálu tak ale budou mít skuteční hráče. No a aby to nebylo samozřejmě líto hráčům, hráčům EA Sports FC, tak ti si můžou se těšit z toho, že po pěti letech si EA dokázali licencovat zpátky AS Řím, Uh, takže ho uzmuli hmm. zase prostě konami a teď tedy budou mít uh, po pěti letech AS Ream, jako AS. Upřímně řečeno, no, vlastně si kladu otázku. Stávku, v posledních letech, jestli to ještě pro konami. A pro eFootball má smysl toto přetahování od té licence neznat, že by jako jedna strana si to sloužila víc než druhá, ale vzhledem k tomu, jak se eFootball změnil jako značka. Celý ten distribuční model, jo. možná to, co ta hra chce představovat, tak nevím, jestli dá tohleto. Možná pro beření. marketingový účely a to bude ta reklama toho letošního ročníku, jako ročníku ročníku, ročníku updateu. No, no, možná možná no. uvidíme. Pojďme dál, ta zpráva bude krátká, je taky z našich lů a hájů, protože výváři ze studia SCS Software informovali své fanoušky, fanoušky traků, v tomto případě American Truck Simulatoru, kdy se můžou těšit na další rozšíření a je už skutečně za dveřma, protože Arkansas dorazí do hry 16. září. Tohle oznámení už tradičně doprovodilo nový video, kterým se můžete naladit na atmosféru Arkansasu, to hlavní už ale víte z našich zpráv, takže nezbývá, než vyhlížet 16. září. No já u fotbalu zůstanu, a přesunu se od i e fotbalu k UFL, hře od studia Strikers, vlastně takový konkurenci Ultimate týmu, protože o tom ta hra má být. My jsme nedávno vás informovali o tom, že výváři bohužel museli zavolat k odkladu té hry, není nějak extra dlouhýmu, ale hra vyjde 6. prosince po tom odkladu a vyjde na Xboxu Series a na Playstationu 5. Teď nicméně generální ředitel studia Strikers, Evgení Našilov, potvrdil, že se chystá i písičková verze. Zatím ale pro ní teda nemá datum mm -hmm. a přijde později, nevíde toho 6. prosince. Těšíme se, jak hráči UFL přijmou titul na PC, i když je to pro nás velký milník, je to jenom začátek pro rozšiřování UFL na další platformy, čili asi se plánují i nějaký další verze, ale o nich nemluvil. Pak tu informaci právě o tom, že ta PC verze dorazí později, to z toho totiž nebylo úplně zřejmé, tak oni pak doplňovali na Twitteru, čili pokud jste to někde četli, jako že to vyjde toho 6. prosince, tak tak by to být nemělo. Na tom Twitteru jasně psali, že to zabere nějaký čas a že vlastně ten odklad té Xboxové a PlayStationové verze se vlastně interně týkal i toho odkladu té PC verze, takže vlastně ta PC verze je posunutá. Pravděpodobně tedy vyjde až z kraje příštího roku. Dobrá, pojďme na další novinku a v ní zamíříme až do předaleký galaxie. Čekají nás Star Wars Outlaws. Creative Director Star Wars Outlaws přiznal, že je zklamaný z recenzí a hodnocení tohoto toho titulu je to Julian Creative, který v rozhovoru pro Games Radar tohle prohlásil, že očekával vyšší známky a na to navzdory tomu, že ty známky vlastně nejsou úplně nejhorší. On ten průměr sice klesnul, ale pořád jsem koukal teďka Aktuálně se hodnocení Star Wars Outlaws na Metakritiku pohybuje v závislosti na platformy mezi 75 a 77%. Neříkám, že je to prostě úplně grandiózní úspěch, ale zase je to docela daleko od neúspěchu. Nicméně samozřejmě ty očekávání u Star Wars mohly být na straně Ubisoftu poměrně vysoký. Uvidíme. Já si vlastně myslím, že pořád ta hra má komerční potenciál. Teď nemluvím o tom, jakou má kvalitu hmm. nebo nemá, ale protože se blíží Vánoce. Umíme si to všichni představit. Tohle je taková ta hra, po který se sahá jako podárku, když třeba nehráči kupují dárek hráčům, rodiče dětem a tak dále. Nechci to přesně, je to, jako to jednoduchý, chytlavý hmm. titul. Mimochodem, hráči jsou kritičtější, pokud jde o to hodnocení, když už jsem zmiňoval ten metakritik. Přesto Game Director Star Wars Outlaws říká, že oni samozřejmě to nevzdávají, že další obsah do hry dorazí, že tu hru budou dál vylepšovat a on doufá, že hráči budou ten titul hrát ještě roky. Hmm. Další informace zůstává u fotbalu, se týká Football Manager 25. Ačkoliv tady hra ještě neměla své pevný datum, tak se počítalo s tím, že vyjde začátkem listopadu. Ze Sports Interactive to ale odložili na konec listopadu. Tu informaci přinesl generální manažer celý značky a taky ředitel studia Sports Interactive uh, Miles Jacobson. Řekl, že uh, je to vlastně uh, ten vývoj, že náročný, že to je výzva pro celý tým a že ten odklad pomůže dokončit všechny věci tak, jak uh, si přece vzali, jak chtěli. Uh, pevný datum pak oznámí na konci září a tedy hráči budou vědět, kdy se můžou těšit. Uh, já jenom připomenu, že Football Manager 25 má být uh, vlastně první kapitolou nové éry, uh, vstup do prostě nové hry která už nebude jenom kopírovat v úvozovkách ty mechanismy všechny, strukturu a jádro těch předchozích dílů, ale vlastně celý to udělá znova, běží to na Unity, má to mít nové grafické možnosti a taky třeba jednou z novinek bude ženský fotbal. Ty prvky, které tam budou nový, tak jsou lákavý a zajímavý, ale Miles Jacobson ještě přidal, že bohužel kvůli tomu odkladu a kvůli tomu, že jako vlastně tolik nestíhají, tak některé prvky plánované právě pro hmm. FM25 nakonec vyškrtli, vyhodili a zmínil i samozřejmě jaký. Tak v první řadě ve hře nebude možnost Trénovat národní týmy reprezentace. Mm -hmm. To se může zdát jako docela velká ztráta. Já třeba osobně to občas jako hraju a vlastně to by bavilo, ale Miles Jacobson řekl, jednak my to nestíháme, nedoručili bychom to v kvalitě, v mm -hmm. jakých chceme, což asi jako nevylučuje, že to bude v příštím ročníku, nebo třeba to možná dorazí updateem, to já nevím, ale že to prostě nestihnou, ale hlavně on řekl, že to hraje 5,6% hráčů. Jako podle hmm. jejich metriky. Takže je to blbý, určitě to někdo hraje, ale že to asi nebude taková velká ztráta. No a pak taková zvláštní věc, zase se s tím zavedením toho ženského fotbalu, těch žen do toho. On řekl, nakonec jsme museli výmout z té hry atribut hmotnosti hráčů a hráček, protože uh, oni řekli, že by to bylo jako příliš náročné na tu simulaci. Uh, a to zjistili na základě těch žen, protože samozřejmě, když tam ty hráče nebo hráčky v tom případě do té hry dávají, tak uh, jako sledují různé atributy, které se snaží do té hry dát a vlastně jako nechat je promlouvat do vypočítávání soubojů a zápasů a tak dál, tak oni řekli, u chlapů se hmotnost skoro nemění. V průběhu prostě x měsíců nebo celý sezóny. Většinou zůstává konstantní. Prostě taková, jaká je na začátku roku, taková je třeba i na konci, plus minus prostě půl kilo. Ale u těch žen se to promění strašně moc. Že prvě, jako na základě týdenní báze se to prostě jako strašně mění. Mhm. A že by to jako nezvládala ta simulace, do toho započítala furt tu hmotnost, tak se, tak se rozhodli to vyškrtnout. A říkají, že samozřejmě atribut hmotnosti na pozadí bude furt nějakou roli hrát, ale že vlastně teda bude jako nastavený jako, jako nějaký průměr, nebo něco takového mm -hmm. a nebude se nebude se měnit v čase. Takže tolik k tomu uvidíme na konci září bychom se tady měli dozvědět víc. Další novinka se týká Alana Vejka, protože remedy oznámili, že budou updateovat Alana Vejka, jedničku na PC a odstraní ze závěrečných titulků skladbu Space Audity od zpěváka Davida Boujo. Tím důvodem, jak pravděpodobně tušíte, je vypršení licence autorský práva. A jakmile tenhle ten update přejde v účinnost a bude k dispozici, tak hráči na místo toho původního songu uslyší novou skladbu, kterou složil Petri Alanko. Ta skladba se jmenuje Strange Moons, možná to můžete chápat právě jako nějaký odkaz na tu původní. Alanko mimochodem skládal hudbu pro řadu dalších her od Remedy, včetně Alan Wake 2 nebo Kontrolu. Ten update by měl dorazit 10. září. Další informace se týká Warhammer 40 000 Space Marine 2, hry, která je v tuhle chvíli k dispozici v předběžném přístupu pro lidi, kteří si koupili dražší edici, pro všechny ostatní dorazí 9. září. Uh, nicméně Uh, už teď, v tuhle chvíli, kdy to může hrát jenom určitá část výsek uh, z těch lidí, tak uh, už teď je to prostě jedna z velmi, velmi populárních a hraných her na Steamu, vyjádřeno tím počtem souběžně hrajících za. Uplyných 24 hodin, za poslední 24 hodin se to číslo zastavilo až na hodnotě 134 302 hráčů ve hře, souběžně na jednou. Momentálně to je přibližně 10. místo, ono to samozřejmě mm -hmm. různě fluktuje, různě se to hýbe, ale i tak velký úspěch pro Space Marine 2 už teď. Na Steamu, když bychom tam měli zůstat, už má 9000 recenzí, to mi přijde jako co solidní číslo. A tam zatím hodnocení slovně spíše kladné procentuálně 75 pozitivních. Dobrá, pojďme na další novinku. I to bude rychlovka, jsem sem mluv bylo o tom, že Hironobu Sakaguchi, autor mimo jiné Final Fantasy, se rozhodl skončit s vývojem her, jinými slovy, odchází prostě na odpočinek, že Fantasy měl být jeho poslední hrou. Teďka říká, že je nadšený tím, že pracuje na nový hře, že mu to dělá velikou radost, takže se určitě fanoušci můžou těšit na nejen nový kousek, ale na tou skutečnost, že to vzniká s tím letím jako zanícením a vypadá to, že Sakaguchi našel tu energii prostě věnovat dalších několik let prostě něčemu ambicioznímu. Hmm. Za měsíc a dva dny, 8.10. dorazí remake Silent Hill 2 od vývojářů z Bluebird týmu a samozřejmě od Konami. A my už jsme teda v těch posledních jako týdnech nasáli spoustu informací o Silent Hill 2. už jsme viděli i nějaký nový videa, obrázky, nějaký detaily, informace a podobně, ale furt se to na nás valí. A jedna z věcí, která je úplně čerstvá, opravdu jako z pátečního odpoledne by se dalo říct, je to, že japonský youtuber nebo spíš takový duo, youtuberský duo, Nibro, nebo Tubro, chcete-li, tak dostali možnost se svolením Konami odvysílat 90 minut ze Silent Hill mm. 2, úvodních 90 minut. Takže jako, pokud vás to zajímá, je to teda celý japonštině, včetně japonského komentáře těch dvou youtuberů, hraje v japonštině Asim. a tak dál, ale vlastně jako můžete vykoukat z toho, jak ta hra prostě vypadá, mm. jak se hraje, jaký jsou její zákonitosti. Takže to je první takový tip, kanál se jmenuje Tubro, případně prostě máme to, ne, na webu to ještě nemáme, možná tam i budem, ale když prostě napíšete se minut tak prostě najdete odkazy na celém internetu, takže to vám doporučuji. Ale objevila se taková jedna informace na Twitteru, právě výváři hodně jako mluví o té hře, odhalují nějaké zajímavé věci nebo odpovídají na dotazy fanoušků a právě v jedné z této odpovědi jednomu z fanoušků bylo oznámeno, potvrzeno, že v Silent Hillu 2 si budete moci vypnout úplně všechny elementy uživatelského rozhraní, mm -hmm. toho hadu, takže vlastně uvidíte jenom čistý obraz což se hráčům hodně líbí, hmm. protože když je to jako volitelná možnost, tak vám to prostě dává jako tu příležitost zahrát si to prostě imerzivně a hmm. úplně se do toho ponořit. Tak to je jedna z věcí. Na no a druhou věc, kterou ještě Bulbur potvrdil, tak jako speciální 90 filtr, tak snad to nebude takový jako cheesy, na to nebude hmm. takový jako, jako spíš kýč, ale že to bude opravdu jako hezky vypadat. Oni říkají, že je to takový speciální filtr, je tam takový jako zrnění malinko, malinko si pohráli právě s úpravou toho obrazu, tak nevím, jestli to bude jako soudkování CRT monitoru, to nevím. Hmm. nicméně úprava obrazu a barevná nějaká paleta hmm. nebo jako barevný korekce, no, tak uvidíme, má to nějaký jako skutečný oldschoolový zážitek. A hráčům se to teda nutno říct líbí. Říká, jo, to je perfektní servis, to potřebujeme. Dobrá, pojďme na úplně poslední zprávu tohohle <coughs> toho sournu a v ní se vrací Pítr Moliné. Nedávno jsme o něm mluvili ve Vidcastu v souvislosti s tím, že představil nový produkt a právě jsme si připomínali profil tohoto toho slavného vývojáře, jeho velký úspěchy a třeba i pozdější ne tak velký úspěchy, můžeme mluvit i o nějakých neúspěších. Teďka říká, že AI, umělá inteligence, že to bude skutečně game changer, něco, co může úplně změnit budoucnost videoher, věří Peter Moliné, že je to něco, co umožní každému v podstatě jediným promptem vytvořit svoji hru v budoucnu, že tak prostě budeme mohl říct, vytvoř mi Battle Royale se Star Trek postala, no to možná ne kvůli té licenci, ale v tomto duchu skutečně o tom mluví právě konkrétně ten příklad s tím Battle Royale, říká, že přijde doba, kdy AI umožní vytvářet opravdu obrovský části her, AI generovaný postavy, animace, dialogy, dubbing a spousta dalších věcí, které AI zvládne. Tohle to všechno prohlásil v povídání pro Eurogamer, kde se takhle zahleděl do budoucnosti. Tak jo, tak uh, pro ně budoucnost, tady pro Pítra Molinova, pro nás přítomnost, konec novinek pátečních. Uh, Dokráčeli jsme nakonec dalšího týdne, 1. zářijovýho, tak snad jste si to užili, snad nejste nějak odpoď, uh, unavení. Naopak, pokud naberete síly, tak se uvidíme v pondělí u Vidcastu, u novinek a nějakých dalších videí. Myslím, že i během víkendu se něco obvykle bude dít na webu, jako vždycky. Takže zůstaňte naladění. Mějte se moc hezky, ahoj. Ahoj.